zkusme aspoň v rychlosti opět říct slovo, který věřím, že nás pozbudí a ukáže nám svoji hodnotu, svůj směr, cestu. Víte, já jsem se ptal kolikrát ve svém duchu. Ptal jsem se Ducha Božího, jak je možný, že když slyšíme tolika kázání za svůj život, jak je možný, že ještě nejsme tím, co máme být, nebo co říká to slovo, že máme být. Tím slovem, že se máme stát, že máme být v Kristu, Ježíš, jako On je jedno s Bohem nebo s Otcem, i my máme být jedno s Kristem Ježíšem. Já říkám, tolik kázání slyšíme, jak je možný, že pořád, jako kdyby jsme neslyšeli, jako kdyby jsme měli zalehlý uši. Víte, v Římanům 8. kapitole 14. verše napsáno, že ti, kteří se nechají vést Duchem Božím, jsou Božími synmi. Neznamená to, že řekneme modlitbu spasení, Otče, přijímám tě, Ježíši, věřím tobě, věřím, že tě Bůh vzkřísil z mrtvých. Neznamená to, že moje spasení je hotové. Znamená to, že znovuzrozený člověk musí běžet ten dobrý boj víry spolu, dokud dýchá tady na tyhle zemi, tak musí běžet spolu s Duchem Svatým. Duch Svatý, který přišel, který Ježíš nám dal, Ducha Svatého nás učí a vyučuje nás k tomu, aby jsme mohli růst a stát se tím, co řekl Bůh, že se máme stát. My ale si myslíme někdy, že když věříme a přijmeme Ježíše za svého spasitele a pána, že jsme vedení Božím duchem, ale tak to není. Je to daleko větší hloubka. Je to daleko větší hloubka, protože Bible říká, všichni ty, kteří se nechají vést Duchem Božím, jsou Božími synmi. Znamená to, že ty, aby si byl skutečný následovník Ježíše Krista, potřebuješ být veden Duchem Svatým. Duchem Svatým. Ne sebou, ne tělem, ne myslí. A tady je velký boj mezi myslí, mezi tělem, mysl, tělo, pocity a mezi duchem. Protože v Římanům 8. kapitole je napsáno, že duch míří proti tělu a tělo míří proti duchu. Znamená to, že je to boj, dobrý boj víry jsem zachoval, píše Pavel. I my máme zachovat dobrý boj víry. A dobrý boj víry je to, že se máme narodit ze semene Božího a to je Boží slovo. A Boží slovo je oddělený od tohohle světa, od hříchu a od všeho. Naše spravedlnost to není, ale je to v Božím slově, protože takový, jako je On, jsme my. A tak, jako žil On, říká 1. Janová kapitola, epištola, říká, tak, jako žil On, musíme žít i my v tomhletom světě. Já jsem svatý, i vy buďte svatý. Takže spravedlnost Boží není teda z nás, ale je to díky skrze Ježíši Krista, který učinil, že jsme spravedliví a že jsme vykoupení a že můžeme znovu setkat s naším Otcem v nebi. Že znovu můžeme říct, tati, tady jsem tvůj syn, měj mě, proměňuj mě, uč mě. Haleluja, díky Bohu za to, co udělal. Aniž bychom si uvědomili, a jaká je v tom velká moc a Boží láska. K tomu, aby jsme mohli jít a aby jsme mohli poslouchat a naslouchat Duchu Svatému. Bible říká, že cestu, Žalm 16. kapitole říká, cestu života jsem ti oznámil, ukázal, běž po ní, cestu života jsem ti zjevil. Cesta je Ježíš Kristus. Ježíš je cesta, pravda, život. Tudíž Ježíš Kristus, když přišel na tuhle zem, tak se to stalo. První Janovou evangelium říká, že to tělo, nebo slovo se stalo tělem a bylo mezi námi a přebývalo mezi námi. To znamená, že to slovo se stalo tělem. Znamená to, že slovo a Ježíš jsou jedno. A když slovo a Ježíš jsou jedno,
znamená to, že i my se máme narodit jako nový stvoření ze semene Kristový. Znamená to, Krista, znamená to, že to semeno je semeno Boží slovo. A my se máme stát Božím slovem, protože Boží slovo je oddělení, oddělení od jakého hříkoliv hříchu a od tohohle světa. Tudíž už nebudeme řešit, když budeme chodit v Duchu svatým, znamená to v jeho slově. To tak moc důležitý, kdy si říkám, tolika kázání jsme slyšeli. Tolika. Ale přesto, jako kdyby jsme to nevnímali, neposlouchali. Víte, a pak mi Duch svatý ukázal, že pokud my, ukázal mi to, co všichni víme, ale pokud my nevezmeme slovo Boží, který my slyšíme, a protože je kontakt v našem srdci s Bohem, protože Bůh je duch a komunikuje do ducha, a my v našem srdci nepřemýšlíme, nemeditujeme nad slovem Božím, nevážíme si toho tak, že to stojí za to přemýšlet nad Božím slovem, mít tam Boží slovo a přemýšlet nad tím, co vlastně slyším, mít tušku a papír, protože já vždycky říkám v naší církvi, berte si tušku a papír, protože bez toho, když Bůh k vám mluví, můžete zapomenout, ďábel to může ukrást. Proto říkám, když k vám Bůh mluví, když mluví Duch svatý a vás se to zrovna dotýká ve vašem srdci, berte si tušku a papír, abyste si to mohli zapsat. Tuška a papír je velmi, velmi a velmi potřebná věc tomu, aby jsme slyšeli a zapsali následně Boží hlas. Slyšeli. Samozřejmě, že slyšet Boží hlas, když se mám tušku a papír, to neovlivní, ale vy mi rozumíte, když myslím tím, že víra je to, že očekáváte, že Bůh bude mluvit. A když bude mluvit, vemte si tušku a papír, abyste si to mohli napsat. Je to velmi, velmi dobrý. A když jsem poslouchal nebo četl knížku Smith Wigglesworth, tak on bez tušky a papíru neudělal ani krok. A já vím proč. Protože když Bůh mluví, opravdu si to zapište, protože než usnete, než se probudíte, už nebudete vědět, co vlastně jste dostali. Takže problém není ten, že by byly špatný kázání někdy, ale když k vám Bůh mluví, tak problém je ten, že my si nebereme slovo do našeho srdce, nepřemýšlíme nad ním, ale souhlasíme s tím i jakoby hlavou, říkáme amen, aleluja, amen. A potom děláme běžné věci, jako jsme zvyklí v tomhletom světě. Prostě jsme se neoddělili z tohohle světa, jak říká kapitola Efeským, kapitola Galackým, Římanům, prostě veškerý tady ty Pavlovy epištoly, co napsal, tak aby jsme se oddělili, že jsme nový stvoření, oddělte se, buďte vyzbrojení Boží mocí, máte se štít víry, Efeským 6 a vůbec tady ty, co říká Pavel, říká Timoteovi, běž, nenech se oklamat a tady ty věci. Já bych chtěl říct, tak jak si člověk váží Ježíšova slova, jak si váží Ježíšova slova, takovou moc on, nebo takový moci bude působit a žít tady na tomhle světě. Boží slovo je Ježíš Kristus. A pokud ty máš vztah s Ježíšem, musíš mít vztah s Božím slovem. Musíš Boží slovo mít v srdci a neustále nad ním meditovat a přemýšlet. Pokud přemýšlíš nad Božím slovem, dnem i nocí, pokud přemýšlíš tvoje srdce, jedeš na Božím slovem, dostáváš zjevení, který je takový jakoby ohněm vytesaný do tvýho srdce skrze svatýho ducha a to už ti nikdo neveme. A potom, když budeš někým mluvit, on už ví, co má mluvit, protože Duch svatý má něco, co potřebuje, aby to slovo, když bude ze srdce, jakoby řečeno, tak se pak budou dít ty věci a tam se uvolňuje Boží moc a tam Duch svatý může použít to slovo, jako když se znášel nad vodami a byla tma a Bůh řekl buď světlo a bylo světlo, protože Duch svatý čekal na Boží slovo. A když řekl Bůh Boží slovo, Duch svatý způsobil, aby bylo světlo. A Duch svatý čeká na tvoje slovo
až ze srdce řekneš slovo Boží. A aby to bylo ze srdce, říkám vám klíče k tomu, nějak otevření dalších dveřím, kterým jenom pravý ctitel, který chce uctívat v duchu a pravdě, který bude uctívat v duchu a pravdě Boha, Hospodina, našeho Otce, tak jenom ten bude mít ty klíče, který odemykají další etapu a další cestu, která je Boží cesta tím, že si váží slova a že v srdci neustále přemýšlí nad slovem, dostává zjevení a tím ctí Otce, Syna, Ducha Svatého, protože on je vyvýšil slovo Boží v jeho životě na prvním místě tím, že v srdci neustále přemýšlí nad Božíma věcma, ne nad svýma věcma, ne nad tím, co bude dělat, ne nad tím, co kam pojede, ne nad tím, co si koupí, ale nad Božím slovem. A tohle jsou velmi, velmi, a kladu důraz na to, velmi, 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 velmi důležitý klíče. K tomu, aby jsme žili křesťanský život v pravdě a v duchu, aby jsme uctívali Otce v duchu a pravdě, a každá modlitba spravedlivýho, protože modlitba, když neznamená, že máme aleluja Ježíš, a můj Pán, amen, ale v tom srdci nejde Boží slovo, a řekne modlí se, to je důvod, proč nejsou modlitby někdy, jakoby, že nejdou, nejsou vyslyšeni díky tomu, že ty se modlíš jenom, když máš potřebu, když stojíš před nějakou zkouškou, když máš bolesti, když máš nemoc, tak voláme Otče, haleluja, jsem uzdravený, modlíme se, hledáme v Bibli, ale když je všechno dobrý, tak se nemodlíme a modlíme se prostě jenom, když jsou fakt zkoušky nebo problémy v našem životě. Tohle je modlitba, kterou ti jede v srdci, protože Bible říká, neustále se modlite. A neustálá modlitba je, když vytrénuješ svý srdce, svýho ducha k tomu, aby se modlil neustále slovo Boží, byl na scéně slova Božího, byl na území Ducha Svatého, kdy Duch Svatý může, když řekneš slovo, a může způsobit změnu v svém životě. Jenom tehdy je to opravdový a jenom tehdy je to ze srdce. Proto chci říct z Boží milosti a dát vám tyhle klíče k velmi jasným Božím dveřím, kterýma jsou Ježíš Kristus a vlastně Ježíš je to slovo. A slovo otvírá bránu ke všem pokladům, který vy znáte nebo můžete nalíst. Chci říct, pojďme brát slovo vážně v našem srdci, pojďme přemýšlet a pokud jde nějaký voják, nebo chce se stát někdo vojákem, chce být vytrénovaným vojákem, musí někoho poslouchat, aby se stal vojákem, musí mít disciplínu, musí udělat nějaké zkoušky, musí běžet nějak něco na čas, musí trénovat svoje tělo, fyzičku, vytrvalost, prostě trénuje. Bez toho by se nestane dobrým vojákem. Jaromír Jágr, hokejista, se všichni znáte, trénoval víc než všichni ostatní. Trénoval od rána do večera, investoval čas, prostě trénoval a tím se stal nejlepším v těch dobách hráčem na světě. Jestli ty chceš být dobrý a nejlepším dítětem, prostě dobrým dítětem svého otce, to je Bůh nedělá rozdíly, jestli je tam ten lepší nebo ne, prostě dobrým dítětem Božím, jakoby našeho otce, tak bez toho, aniž by ti šlo v srdci Boží slovo, dnem i nocí, aby ti šlo, aby si vytrénoval svoji duši, aby si vytrénoval svoje tělo, tak nezažiješ ten život tady na tyhle v plnosti ducha. Plnost ducha je, když se mu odezdáme, a když my už nežijeme, ale Kristus nás, ta náděj slávy, a Kristus nás, ta náděj slávy, je slovo Boží v nás, ta náděj slávy, protože slovo a Kristus je jedno. No. Tak musí běžet slovo ve tvém srdci. Protože jenom to tě odděluje od tohohle světa, od hříchu. A jenom tak, všichni ti, kdo se nechají vést Božím duchem, znamená to Božím slovem, jsou synové Boží.
Věřím, že tohle důležitý téma ti, kdo hledají v pravdě a v duchu, tak věřím tomu, že tohleto výborný a důležitý téma nenecháte jenom tak projít jako dalších nebo předešlých 1000 nebo 2000 kázání, ale přemýšlíte, vážíte si, zpíváte žalmy, chvály, prostě oslavujete v srdci Boha, on je vším, on mě zaopatřuje, i kdybych šel dolinou stínu smrti, nebudu se bát, protože on je se mnou. Stůl přes zraky nepřítele mě prostírá. Stará se o kytky, o ptáky, jak pak by se nepostaral o mě. Prostě on je můj nedobytný hrad. On je se mnou a když Bůh je se mnou, kdo nebo co je proti mně? Pojďme i v dobrým, i ve zlým prokazovat synoství tím, že chválíme Otce za každý situace, protože On je dobrý Bůh. Amen, amen, amen. Bůh vám žehnej všem. A modlím se ve jménu Ježíše Krista, aby slovo zvaný Bible, nebo zvaná Bible, aby slovo zvaný Ježíš, aby Ježíš zvaný slovo, aby to slovo v nás nezůstalo na prázdno, ale vykonalo, k čemu je poslaný. A aby se nenavrátilo s prázdnou koci, ale přemýšlilo srdce Boží, nebo srdce naše, který chce být s Otcem v kontaktu, chce zažívat plnost ducha a tím se nenavrátit s prázdnou, ale znova omluví a znova se vrátí k Otci. Haleluja! A slovo vyprodukuje, k čemu je poslaný ve jménu Ježíše Krista. Věřím, že dostanete zjevení, pokud budete brát slovo Boží vážně. Protože jinak je to jenom falešný náboženství, falešný křesťanství. Není o tom, že řekneš haleluja, sláva, amen, chodíš do církve, pokud slovo neběží v tvém srdci. Pokud netrénuješ svý tělo a ducha i duši, je to marnost. Nad marnost. Amen.